Zara! Výborně, Vašku! Štěpáne, sedla, nesedla. Není do hlavy, ale takovou rybinu tam mohlo být. Byl tam, no, byl tam. Protože tam přišla pozdravka. O sekundu. Vy počkat, kluku. Nemo, on se zastavil i on. Dobře. Dávej. Tak to hrozně bojím. To bylo riskantní, no. Ale dobrý. Ještě ve hře, dobrý. Dobře. Ano. No. No. Já vím, nechci. Budu vyhazovat z toho strašně moc. I doma. Nechci, no. Ne, v pohodě. Chceš mamku?
Peťo, chceš mamku? Dobrý, tak jo. Dobrý, tak jo, papá. Ahoj. Tak asi tak.
Nahoru, Tondo. Máme. Jsou to vožlutý, jo. Oli to hodí, Oli. Pak se na to podívejte, ty vado. Pičusové. Pojď do toho. Sám, kurňa. Štěpá sám, ty vole. Nevadí. Nevadí. Hezky mu to tam pěkně dobře. Má Čech hraní hezky. No. Máme. Ty asi točí bokem, ty vole, jsi to viděl. Zara. Ty vole, uši. Dobře, Davide. Hezky. Dobře. Nemůžu se to vypadat, stál ti klidně. Kouměště.
Krásno, to bylo nádherný, těžo. Musí ho dojet, dejme. Dobře. Dada! Poslední minuty, bojuj. Ještě 10 minut, necelých. Kdyby asi letěl dál tam ten, no. Ale jestli to bylo fakt, asi jo, ne? Já nevím, tyvo, jestli by to bylo. No to je teďka. Že, čekal, že by do ní narazil, stačí to takto, kdyby si... Koukej! Do ruky, kurňa, hezký. Netahej to furt, ty jak mudli z nosu, ty vole, do prdele. Pojď do ní, dělej ho. Jo. Je to celá, já vím. Co ti za to? Nebo. Nebo.